Dobrý den, je tu nové vydání zpráv regionu, ve kterém mimo jiné uvidíte. Nová HIV poradna se od února nachází v Orlicko-Ústecké nemocnici. České Třebové byl zahájen další ročník svátku tónu pod názvem Festival Benevic. Do Ústí nad Orlicí zavítali studentky z daleké Austrálie. Takzvaný HIV checkpoint se od 21. února nachází v pavilonu C Orlicko-Ústecké nemocnice. Je k dispozici všem zájemcům, kteří se chtějí nechat otestovat na pohlavně přenosné choroby. V nové HIV poradně v areálu Orlicko-Ústecké nemocnice se zájemci mohou nechat otestovat bezplatně a anonymně. Poskytneme samozřejmě to nejzákladnější poradenství nebo i širší poradenství ohledně té jeho nemoci, na kterou se přijde, a odkážeme ho buď na infekčního specialistu tady v nemocnici nebo v místě jeho bydliště. Služba je zaměřena nejen na rizikové skupiny lidí. Vědět o případné nemoci je důležité pro všechny. Vlastně člověk, který ví o svém statusu HIV, ví, že HIV pozitivní, tak může co nejdříve začít s léčbou. To znamená, ten vir v jeho těle nenapáchá tolik škody nebo téměř žádnou škodu, nepropukne u něj rozhodně AIDS, pokud začne včas brát léky. Testování na HIV, syfilis nebo žloutenku typu B a C může využít každý zájemce, který splní jednu podmínku. Musí vyplnit předtestový dotazník. Může ho vyplnit buď v anonymně doma, kdy mu ten test vygeneruje kód, který nám musí sdělit, nebo v poradně je přítomen poradce. Součástí poradny je i vlastní uzavřená čekárna. Samotné testování pak probíhá v ordinaci. Na HIV například jsou vyhodnoceny do pár minut, kdyby se jednalo o testy na žloutenky nebo syfilis, čeká se 20 minut, než se test vyhodnotí. Od jejího otevření využili nabízené služby 4 lidé. Ten zásadní význam anonymního odběru spočívá v tom, že bychom touto cestou chtěli zajistit, aby potenciální zájemci o vyšetření se nestyděli přijít a navštívit odbornou poradnu, případně odběrové místo. Anonymní testování probíhá pravidelně každý pracovní čtvrtek od 15 do 18 hodin. Každé úterý a pátek v premiéře od 18 hodin a poté v repríze každou další hodinu k vám má zpravodajská relace Zprávy regionu nejblíž. Sledujte OIK TV a budete vždy vědět, co se děje kolem vás. Jaroslav Svěcený, Lucie Klára Tot a Ladislav Horák. To je trojice hudebníků, která v České Třebové obstarala úvodní koncert letošního ročníku festivalu pojmenovaného podle Antonína Benevice. Téměř zaplněný sál kulturního centra Česká Třebová očekával, co přinese 21. ročník hudebního Benevic festivalu. Ještě než se mohly rozeznít nástroje prvních účinkujících, proběhlo slavnostní zahájení, během nějž pohovořila starostka města Magdaléna Peterková. Celý festival je přehlídkou interpretů vážné hudby, ať už profesionálu nebo amatéru. A program je bohatý a domnívám se, že je zárukou příjemných a úžasných hudebních zážitků. Zmíněné hudební zážitky měl nabídnout hned úvodní koncert, který byl pojmenován Svěcení jara. Hlavní hvězdou večera byl houslový virtuos Jaroslav Svěcený. Ten návštěvníkům přiblížil, že období, kdy se příroda opět probouzí k životu, posloužilo jako inspirační zdroj celé řadě skladatelů. A pro mě jarní muzika je například Beethoven, jarní sonáta, nebo Astor Piazzolla čtveroročních období, který začíná jarem. Pokud se v programu objeví jméno argentinského zakladatele a průkopníka stylu tango nuevo, nemůže chybět akordeon a tedy ani Ladislav Horák. Takzvaně ke slovu se však dostala i díla českých autorů. Jaroslav Svěcený s klavíristkou Lucií Klárou Tot příchozím nabídli třeba Dvořákovu sonatínu G-dur. Prostřednictvím jednotlivých skladeb cestovali účinkující společně s publikem nejen po celém světě, ale také v čase. Vypravili jsme se od konce 18. století, protože Beethoven je ročník 1770, de facto až do dnešní doby, protože tam zazněla taky moje skladba, ale úplně stěžejní byli autoři romantičtí. Z nich jmenujeme například Sergeje Rachmaninova. Možná i ruský klavírista a skladatel ovlivnil legendární skupinu, kterou připomene koncert naplánovaný na 20.
27. dubna. A je to pořad nazvaný Queen Night, tedy symfonické provedení Queenů, jejich hitů, největších hitů. Samozřejmě s tím, že kromě filharmonie vystupují také další solisté. Benevicův festival bude pokračovat i v květnu, a to dvěma koncerty. Rok 2004 je výchozím momentem spolupráce mezi gymnáziem Ústí nad Orlicí a spřátelenými vzdělávacími ústavy z daleké Austrálie. Díky této družbě se studenti z obou zemí setkávají již 15. rokem. Roškotovo divadlo v Ústí nad Orlicí bylo jednou ze zastávek světového turné australských studentů z Ringwood Secondary College. Stalo se tak díky vzájemné spolupráci školy ze země protinožců a Orlicko-Ústeckého gymnázia. Určitě to není jenom o představení, je to o tom dávat dohromady lidi různých národností a vlastně dokázat, že můžu přijet kamkoliv a můžu tam komunikovat, můžu tam najít nové přátele. Více než 30 Australanů se svou domovinu rozhodla prezentovat prostřednictvím muzikálového představení. V tom představení jsou 4 pasáže a každá z nich se váže k odlišným elementům, jako jsou oheň, voda, vítr a země. A například písnička My Island Home je o tom, že Austrálie je obklopena vodou. S trochou nadsázky lze říct, že propagace se dočkal ne stát, ale zejména hudebníci. Všechny písničky zahrnuté v představení pochází od australských umělců. Vyhledali jsme si skladby už napsané australskými skladateli a muzikanty a následně jsme je zakomponovali do našeho představení. Na výběru jednotlivých skladeb se podíleli sami studenti a tak si během vystoupení mohli užívat písně, které si zamilovali. Moje oblíbená část představení je oheň, protože tam jsou nejlepší písně a účinkovat v ní je pořád velká zábava. Do kolonky oblíbené někteří možná zařadili i město, do nějž zavítali. Opravdu si pobyt v Ústí velmi užívám. Moje hostitelská rodina je velmi milá, byli jsme i na společné procházce. Z Ústí nad Orlicí se australská výprava dále vydala do Singapuru. A je tu sport. Fotbalová třetí liga měla na programu dohrávku úvodního jarního kola. Hráči Orlicko-Ústecké Jiskry se utkali s Olympií Radotín. Pražský Celek byl favoritem duelu a tuto roli potvrdil i poločasovým vedením 1-0. Přestože hosté z Radotína ve žlutém v souboji s domácími fotbalisty Jiskry v bílém vedli, na útočnou snahu nerezignovali ani ve druhé 45-minutovce. Důkazem budiž střela, kterou na brankáře Bartaloše vyslal ve 48. minutě Andrej Zachraničný. I v dalším průběhu byli vidět cizinci, a to zejména Pape Makusar. Právě senegalský záložník připravil druhý gol hostí. Po jeho přihrávce se v 67. minutě chladnokrevně trefil Nigeriec Fortune Bassey. Byla to krásná individuální akce od Papého a samozřejmě pak to zakončení taky, to je potřeba říct. Skvěle sehraná golová situace. Domácí, kteří se do té doby nemohli dostat k ohrožení branky soupeře, snížili hned v 69. minutě, kdy se trochu se štěstím prosadil Denis Majer 1-2. Přestože jsme byli prostě pod takým tlakem, těch šancí jsme mnoho neměli, tak jsme se opět prosadili ze standardní situace a já jsem strašně rád, že ten Denis ten gól dává a věřím tomu, že ještě nějaký přidá. V 78. minutě se hosté odhodlali ke střídání. Koutenský měl odpracováno a na jeho místo přišel Zdeněk Volek. Ten se do statistik zápasu zapsal nejprve nevydařeným přímým kopem a v úplném závěru gólovou pojistkou pro hosty. Ta levá strana zůstala úplně jakoby otevřená. Prostě no, přišlo tam odražený balon, nedostali jsme do koncovky ten balon, nebyli jsme tam dostatečně důrazný a soupeř ten balon dostal hnedka doleva a oni mají kvalitu a proměnili to. Dohrávka odloženého úvodního jarního kola tak lépe vyšla Olympii Radotín, jež zvítězila 3-1. Věděli jsme, že nás čeká hodně těžký soupeř, který doma prakticky nestrácí nebo výjimečně jsme rádi za 3 body a určitě úplně jednoduchý to nebylo. No. Dneska jsme se potkali s velmi silným soupeřem a je potřeba asi respektovat sílu toho soupeře, protože byl lepší a zaslouženě vyhrál dneska.
Fotbalisty Jiskry, kterým patří 8. místo v tabulce, teď čekají dvě střetnutí na hřištích protivníků. Na domácí stadion se vrátí 4. května, kdy přivítají FK Králův Dvůr. Českotřebovští hokejbalisté za sebou mají poslední zápas základní části druhé ligy skupiny Čechy Východ. Svěřencům hrajícího trenéra Broulíka se postavili hráči Svítkovské rezervy, kteří ještě živili naději na postup do play-off. Do druhé třetiny duelu mezi hokejbalisty Českotřebovské Lokomotivy v bílém a Svítkova Stars B v černém se šlo za stavu 2-0 pro domácí. Vedoucí celek tabulky přidal svou třetí branku trefou Josefa Hinka. A je to znát, že ty chlapi jsou rychlejší, jsou silnější na tom míčku. Já jako taky jako s těma chlapama se u té brány moc jako přetavat nemohu. Hosté skorigovali díky přesnému zásahu Slavomíra Zdeňka. Na rozdíl jediné branky snížil Petr Novotný. Dvougólový náskok Lokomotivě vrátil Petr Kvasnička. Další změna skóre přišla ve třetí třetině, když se prosadil domácí Jan Furik. Celkově 6. gol hráčů v bílém a svůj druhý v utkání přidal Matěj Švec. Střelecký účet posledního střetnutí základní části druhé ligy skupiny Čechy Východ uzavřel rovněž druhou trefou v zápase Petr Kvasnička. Proti takovému soupeři je vždycky těžký hrát. Oni prostě brání kolem brány a my celý zápas šlapem do plnejch, ale samozřejmě kvalita je na naší straně a pro nás je povinnost takový zápasy vyhrávat. Prohráli jsme si to vlastně sami, hráli jsme špatně a ke konci jsme to dost jako vypustili, no, dá se říct. Po vítězství 7-2 už domácí hokejbalisté mohli začít přemýšlet o cílech pro play-off. Já jsme si s klukama řekli, že potřebujeme vyhrát 9 zápasů. Ten náš cíl vyhrát 9 zápasů a dojít si pro ten titul. Samozřejmě letos to budeme mít těžší, protože to obhajujeme. První překážkou na cestě ke zmíněné obhajobě bude pro Lokomotivu tým ze Svitav. Čtvrtfinálová série startuje 27. dubna v České Třebové. Jaké počasí bude panovat v našem regionu, se dozvíte za okamžik. Toto vydání zpráv regionu končí. Děkujeme za pozornost a nashledanou.